jsi býval jako rváčem pravidelným, nebo kolik máš za sebou bitek? Tak jakoby já jsem nebyl pravidelný rváčem, tím, že jsem hrál fyzicky a patřil jsem k vyšším hráčům, tak jsem se občas do něčeho zapojil. Opravdu nepovažoval bych se za rváče, už vůbec ne v Americe, kde jsou úplně jiný kalibry. Občas jsem se popral, ale ne samozřejmě s těma nejtěžšíma váhama. A tady v extralize občas nějaká ta rvačka, šarvátka přišla, ale dobře, možná na český poměry jsem těch rvaček měl víc než většina hráčů, ale určitě bych jakoby se nenazýval rváčem. A jak taková ta rvačka, to mě vždycky zajímá, jak to probíhá, ta hokejová rvačka, kdy v té Americe je to jasný, tam schodíš rukavice, jde se na věc a opravdu tam jako, je to jako třeba v ringu nebo v nějaký pouliční potyčce, že dostaneš prostě pár direktů, bomb, jako že to cítíš? No to cítíš, no. Cítíš to hodně. Ale cítíš to hodně a vem si vlastně, když se nad tím zamyslíš, tak v ringu máš vždycky prostě dva borce, je tam mezi nimi rozhodčí, jsi na relativně měkkém povrchu, většinou mají ty borci ještě nějaké rukavice a máš jakoby ty, ne zápasy v kleci, ale většinou máš i ty, jak se tomu říká na kraji, ty provazy měkký, že vlastně do toho narazíš asi v pohodě. A teď máš rvačku na ledě, kde tam máš dva 190 cm chlapy. Většinou se dělá to, že se sundávaly ty helmy, že jo? To jako ale to se už nesundávají. To se nesmí už, no, to už se nesmí. Protože to je dobrý, to tě ochrání trošku. A byly nějaký úrazy, myslím si, že v kanadské juniorce umřel jeden kluk po tom, co spadl takhle hlavou na led při rvačce. Takže, ale za mě to ještě dělalo, prostě sundala se ta helma a teď máš dva 190 cm chlapy na ledě, na tvrdém povrchu, bez rukavic a ještě na bruslích. A tak opravdu jako ta nebezpečnost té rvačky tam je. Což já jsem si, když jsem byl mladší, neuvědomoval. Jak jsem byl starší, tak mi to trochu začalo docházet, že to není úplná sranda. A dostal jsi někdy přes držku pořádně? Přes držku jsem úplně nedostal, jako že bych padal a někdo... Krokautovaný jsi. Dostal jsem jednu ťavku úplně přímo takhle prostě na tvář, která mě úplně zatřásla. Ustál jsem to a pak jsme spadli společně. Ale vlastně v té rvačce asi, čeho se nejvíc bojíš, je ta porážka. Ty prostě nechceš být ten před těma, já nevím, ať to je 5, 10, nebo i kdyby to bylo 200 lidí na té tribuně, tak ty nechceš být ten, kdo tam v té bitce chlap proti chlapovi tam potom leží na tom ledě, knokautovaný v horším případě a odnáší tě z ledu, že jo? Tak jakoby tam jde hlavně o to ego, no.